Jedna ze tříd, kterou Microsoft soustavně vylepšuje, je random. Umožňuje nám generovat nějaká pseudonáhodná čísla, od kterých nevyžadujeme úplně kryptografickou náhodnost, ale jde nám třeba o scénáře, kdy si chceme náhodně zobrazit nějaká data třeba na webové stránce. A tady došlo k obrovským vylepšením, které se týkaly dotnet 6 a dotnet 8. Tak mám tady takovou jednoduchou třídu program.ce, zatím nebudeme řešit, co to dělá a ukážeme si náhodný čísla. Když budu chtít vygenerovat náhodný čísla, tak potřebuju instanci třídy random. Problém je, že tahle instance není thread safe a navíc pokud chcete nějak smysluplně používat, tak byste měli tady nastavit i nějaký uh, rozumný seed, tak jak to radí konstruktor. Uh, od dotnet 6 už tohle dělat nemusíme, pokud chceme vygenerovat náhodné číslo, což teď bych pokračoval tím, že bych zavolal třeba next a zavolal bych, že chci vytvořit náhodné číslo, který je typu uh, int. Tak místo toho, abych vytvářel tu instanci, tak nyní můžu použít rovnou random shared. A random shared je thread safe varianta, toho původního vytváření nové instance. Takže tohle je takový elegantnější řešení, jak můžete vygenerovat náhodný číslo. To číslo je samozřejmě pseudonáhodný, není to kryptograficky bezpečný náhodný číslo, ale pro celou řadu účelů vám to bude naprosto stačit. Podotýkám, že tohle není náhodné číslo mezi jedničkou a stovkou, nebo jakože je, ale ta stovka se tam nepočítá, Ten, ta pravá část končí číslem 99. Kdybyste potřebovali hodně vysoké číslo, třeba nějaký long, tak vám to takhle fungovat nebude, ale stejně tak odotne čestky, je tady nová metoda next int 64 a to vám umožní vygenerovat náhodné číslo typu long. To jsou takové základní věci, které už tady máme dva roky, není to úplně nějaká novinka pro někoho, možná i o, to už ani neukazuju na mých školeních, na mých školeních se zaměřují už na novější funkcionality a dvě z nich většinou moje vývojáři vždycky zaujmou, když ukazuju dotnet osmičku a co je tam novýho, tak se zaměřuju na dvě takové metody, které tam byly přidané v dotnet osmičce, je to metoda shuffle a pak je to metoda get items, která umožní vybrat nějaké konkrétní prvky. já bych začal touhle metodou. Vymažem, co tu bylo a zaměříme se na tenhle ten kus kódu, který tady mám teď připravený. vytvořím si tady fake data, zavolám metodu get people, která mi vrátí několik osob, jejich deset. Jo, vždycky jejich deset, je to, na to můžu konec konců ukázat. Dobře, tak spíš takhle. Je to takhle připravená připravená staticky nachystaná sada. Tak teď mi to tady neuchytit. Tak. Jo, je to tady prostě 10 napevno daných osob. To znamená, bude to dělat po každé to samé, když tu aplikaci spustíme, vypíše to takhle 10 osob. A teď já bych s tím chtěl dělat nějaké věci, co se týče náhody. Tyhle data jsem získal od někud složitě z databáze a teď to chci zobrazovat. A já se rozhodnu, že bych chtěl třeba zobrazit tři z těch prvků, které tam jsou tak pokud chci vzít tři, tak náhodně si můžu vytvořit nějakou náhodnou kolekci, pojmenuji to klidně random a zavolám tady random shared a mám tady metodu get items. A ta metoda get items ode mě vyžaduje nějaký typ kolekce a následně délku kolekci vlastně vybrat těch prvků. Je-li to možné, měli byste preferovat to, co to tady radí, to je ten read-only span, Nicméně pokud dispozici nemáte, můžete pracovat s nějakou hotovou in-memory kolekcí a vytvořit si zase novou instanci. Takže já tady v tom případě použiju People, to je ta moje kolekce a řeknu, že chci vzít tři prvky. To na ten Get Items ještě mi teďka vynadá a vynadá mi proto, že neznáte na ten typ People, takže já ještě bych správně měl tady zavolat tu Array. On nezná ten typ list people, ale potřebuje, aby to bylo pole. Ty v tom poli bude moc něco vymýšlet. Tak, no a teď už můžeme místo kolekce people projít tady tu kolekci random. Uvidíme, že tam budou tři prvky. Máme tady opravdu Petr Novák, Jiří Gott, Ondra, uh, Brousek. A tady tím způsobem můžu iterovat. Tak, a teď se nám povedla úžasná věc. Vidíte, že je tam Jana Králová, a pak je tam Ondra Brousek a znova Ondra Brousek. Je totiž třeba říct, že při výběru těch náhodných prvků se pokaždý každý vlastně jakoby losuje z celé té kolekce. To znamená, že tady nezaručíte unikátnost. Vždycky se může stát, a tady se to zrovna stalo, že to dvakrát vybere jeden na ten samý prvek. Jo, čili pro nějaký simulace třeba hodu kostkou by to bylo ideální, protože můžete do nekonečna simulovat hody kostkou a je vám vlastně jedno, že tam padne desetkrát čestka, ale pokud byste chtěli zajistit, že ty prvky jsou unikátní, tak tohle není úplně nejlepší řešení. A proto tady ještě jedna možnost a je to druhá teda metoda, kterou bych vám chtěl ukázat. Ta metoda funguje trošku, uh, trošku jiným způsobem a uh, když se na ní podíváme, tak je to metoda, která se jmenuje Shuffle. A ta metoda Shuffle slouží k přeskládání těch jednotlivých prvků. Tady nicméně v případě tady té metody není žádná návratová uh, hodnota. Je to void. To znamená, že se pracuje přímo nad tou kolekcí. Musíte se tady uvědomit, jestli vám to vadí nebo nevadí, že se s tou kolekcí něco zamíchá. Takže já bych tady rovnou předal uh, people. Ale zase je důležité je říct, že by to mělo být pole. Takže já už si to tady předtím převedu do pole, pokud teda nemám typ pen. Tím, že zavolám Random Share Shuffle, tak jsem to zamíchal. A pokud chci náhodný prvky, tak teď už vezmu jenom ty people a vezmu si tři položky z toho seznamu. A tohle už je vlastně zajištěno, že budou i unikátní. Teď už se nám tam nestane, že se nám tam objeví dvakrát stejná osoba, protože se opravdu vzala ta kolekce těch prvků a přeskládala se. Takhle malých drobných novinek je v dotnetu celá řada, takže pokud jste ještě neměli možnost se s nimi seznámit, můžete mrknout na moje školení dotnet 7, dotnet 8 a c 12, kde všechny ty lety vychytávky ukazu. Mějte se hezky a ahoj.